Nazdarvarsdorf, tak jsme tady, přátelé, ano, kočový cirkus, pořád plný skvělých mladých, no mladých, skvělých taky ne, eskamotérů, artistů, ale hlavně improvizátorů, přátelé, dnešní večer totiž, tak jako každý s Martičkou je improvizační, chlapci nevědí, co jsem se na ně nachystal, jaké hry se budou hrát, nebudu ani vlastně vědět, co se bude odehrávat, protože to bude hodně záležet i na vás. Já vás budu totiž vyzývat, když bude potřeba, a budu se ptát třeba, kde se která hra má odehrávat, jaké prostředí třeba, v ordinaci, nebo třeba na číkleci, u zběru lékaře, v kanále, na hřbitově, prostě to bude na vás hodně, rozumíte? I třeba, když budeme chtít po někom, aby se šel schovat a neslyšel, čemu se posmějete tam. Můžete se smát, tak budeme hledat, co chlapci mají představovat, jaké třeba předměty, zvířata, osobnosti, to bude hodně na vás. A tím docílíme právě toho, že si ověříte, že to je improvizace a hoši nevědí, co se bude hrát. Přátelé, ještě chci přivítat tady Mariana Čurko, přátel ze spolu. No já myslím, že nám už nic nebrání, že ano, přivítat chlapce, to znamená, že na prtička přichází Ivor Chmela. Dobrý večer, ještě chci říct, že tím, že se nám vlastně v souboru sešli dva Michalové, tak Michal se vlastně usurpuje, tak jako vztekle právo, aby byl Michal, tak vlastně tady Michal Novotný bude dneska Jindra. Kde jsi zvykal? Bohužel. Můžeš být navždycky Jindra, ale fakt teď se rozhodně. Už nikdy nebudeš Michal tady. Já chci být, to nebudu. Pustím se, zmířenej, ale Bohouš jako dobrý. Já se to nemůžu zvyknout. Jindra mi přijde jako lepší. Tak mě, rozhodně ty. No mě taky právě přišel lepší. Mě přijde oboj úplně debilní, ale... Jasně, tak to se můžeš, když je hobotička. Co, ty mě neslyšel. Takže co teda? No chodem ty vole, on má přezdívku Genia, že jo? No se Richard. A stěžuju si vole, ne. Já jenom chci říct, hned se pustíme na hraní. Samozřejmě. Já jenom chci říct, že jsme u toho, že tu... Jsem... Mám. Že jsem slova Genius. Já jsem tu přezdívku vymyslel, když jsem v škole a určitě to není od slova Genius. Je to od slova genital. On tomu... Malé genitály. On má totiž hrozně velkou hlavu. Nemá, vole, tak... Mám hlavy 62, vole, tak... Mají vysky kolem pasu, vole. Jsem tak chytrý, vole. Takže, jak to nakonec jako dopadlo? To je slovenský výraz, ale že jo, genio. To je genio, vole, to je něco jiného. Neříkej, co to je, vole, nikdo to neví. Takže, Jindra nebo Bohouše, navždy už. Bohouše, to je to. Bohouš, výborně, tak přátelé. Gratuluji. A Genia nebo Richard? Geniál. Tak. Tak přátelé, dáme si... A ty budeš Igor, vole. A to je nejhorší. To je trest, vole. Ty jsi to má nejhorší. Ty jsi to má nejhorší. Dáme si hru, která má název Dva v jedno. Spojíme dva a dva hlavce tak, aby vytvořili samozřejmě jakoby jednoho člověka, že ano, je to hra jako na seznámí, na rozpěch, jak říká nestor tohoto souboru Ivor Chmela. A oni musí se na sebe napojit tak nějak transcendentálně, až tak nějak jako pocitově, psychologicky, dramaticky a mluvit jako jeden člověk. To znamená, vy musíte vlastně se tak nějak vlastně mimosmyslově napojit na toho kolegu a mluvit to samé, co on. Je to nesmírně náročné a my teďka si je určíme právě. Neznáte se, kurva, tady volat, že jsme začínali. Jebano, jsou tady děti nějaký. Jehá se,
kukuru beru zpátky. Kde se to odehrává, ta situace, a vlastně o čem si ti dva povídají, stačí mi třeba jako profese. Pojďte na to. Cože? Oklář, anebo? Rodník, kosmonaut. Kosmonaut. Co? Kosmonaut zní dobře. Takže bude to rozhovor kosmonautů, nějaký starý takový harcovník vesmírem, kosmonaut a nějaký mladý novic. Kolik znáš takhle jako harcovník vesmírem? Tak to je Čumaka, Luke Skywalker, Remek a tak. No, takže to bude mladý a starý kosmonaut, začíná první hra s názvem 2 v 1. Jak jste se připravoval na vesmírný let? Oni na podzim se přihlásil jsem se do něj dobrovolně. Máma čekala. Kukru, co chceš dělat? A já. Kosmonauta. Máma čekala. Musíš dát kůru. Kosmonautiky. Kosmonautiky. Tak jsem ten tyky. Váš špálík je já. A co je nejdůležitějšího při letu v raketě? Start. A jak se posere start? Tak nikam nenalí. To bude jako bude. Nemrtě se vědej, když se dále umává. Promiň, já mám bez stresí. Čižce mám bez stresí. A jak vypadá ten v raketě? Co? Jak vypadá ten v raketě? A co byste řekl, kdybyste se potkal s mimozemšťanem? Já už ho viděl. Měl na hlavě takovou divnou tyčku. Já mu ji sundal a plivnul jsem. Pro štěstí. A on, děkuju. Letěl do neznámé Alzy. To byl reklamní trik. Jak se rozmnožují mimozemšťané? Tak to nevím. Tam to jsem nebyl. Nechtěl. Vypil jsem s ním půl litru oleje. Až potom olej a musím říct, mě to šmakovalo. A já on byl ten takovej zrušený a jsem se mu podíval pod skafandr. A musím... Ale jsem popustil kokpitu. Musíš se nadechnout. Děkuji ti za radu. A jaké je desatero správného kosmonauta?
Ne, na první. Za první. Nevyletíš, nebo přistaneš. Za druhé. Přistaneš-li? Vždycky do řepu. V raketě neprdíme.